Dobré ráno. Včera jsme toho moc nenatočili. Uvidíme, co natočíme dneska. Třeba by tentokrát vydrží foťák nabitej, když jsem ho nabila. A kam vyrážíme? Vyrážíme do Jordánu se ještě podívat. A tak různě. A pak už poletíme na letiště. Teda pojedeme na letiště a pak poletíme. Každá jiná. Každá jiná. To je tak smutné. Když se tady šprejcne ve dveřích. Ježišmarja. Jedu tady sama, ty kde? Ale jsem našla. Paráda. Tak jdem pro lístky. Tak a tamhle na dně, ono to není vidět, ale tamhle prostě je kolo, tady takhle je kolo. Zrada. A Tinka zase dokumentátor. Tamhle, to je úplně křivý barák. Koukněte, jak je křivě postavený. To je sranda. Takových je tady spousta. A Tinka vyčetla, že to je prý kvůli lodní dopravě, jak se tady vždycky vykládaly náklady, tak aby si neomlátily ty domy. Tak to měly prostě takhle křivě. Dobrý, co? Tady je zamilovaný Italové za náma. A tady nezamilovaný Italové před náma. A tady prostě spousta kanálů. Kanál, kanál, kanál. Další kanál, domy, kanál. Tadadá. Mě to mě baví tohle. Tinka se tady vydala dolů ke kanálu. Budu jí následovat. To určitě jak nějaký bunkr někde. Saxána. Má tady mají v okně Saxánu. To je menší fotoshootíček v prázdné ulici. Tady prostě stromy. A kola. Prázdná ulice. Úplně prázdno je tady. Tinko! Jenom Tinka! Enik, tady prázdno, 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 prázdno. Neděle v Amsterdamu, prostě nikdo nikde. Všude prázdno. Je taky dneska teplo. Je to dobrý. Ani nemusím mít rukavice, haha. Bez rukavic. Půjdu tady po silnici, abych obešla louži. Tak jo, tak to byl dobrý pokec. Hele, ten stromek. Tudu, malinký stromeček. Mezi 54 a 70 prostě nebyly domečky. Tak jsem tady jeden pán takhle nastrkal. Vidíte to? To je paráda. Je to tady úplně přesně. 56, 58. 60, 62, 64, 66, 68, 70. Na tebu. Pes, to jsme si mysleli, že je socha. Koukejte, on se vůbec nehejbe prostě. Ale je živej. Hele, kluku, no, vidíte, je živej. A tady socha bez hlavy. Na
šli nakoupit. Týka si koupila, co jsi koupila? Šaty ve slevě a já jsem si koupila takový organizář. Organizér. Prostě takový papíry na stůl. Na týdenní plánovač. Plánovač bys to mělo říct. Tohle je pro tebe, aby si záviděla. Hezky nutelka na straně, banánek. Tak Peťa se rozhodla, že bude objímat lidi. Zážitek. Nevím, kde mám výjimku, ale prostě se tady budu dělit o zážitek. Byli jsme v prodejně sýru, kde jsme se teda nemohli rozhodnout, který sýr si koupíme domů, protože prostě jsme ji ochutnali úplně všechny. Všechny byly hrozně dobrý a byly relativně velký, takže jsme se nemohli rozhodnout, protože je samozřejmě takový to dilema, jakože to nesníme, bla, bla, bla. No a pak, když jsme platili, tak nám ten kluk, nebo to spíš kluk takovej docela, takový klučina nám prostě tam dává lísteček a říká, no tady máte prostě cedulku, tady si můžete objednat online. A já jako vtípek prostě, no a posíláte to taky jako mezinárodně, ha ha ha. No a on mi prostě řekl, že jo. S ledovým klidem. Úplně s ledovým klidem mi řekl, že prostě to posílej mezinárodně, takže já si můžu tady z Holandska objednávat holandský sýry, jejich výborný. A můžu si prostě nechat doručit. To je úplně dokonalý. To mi prostě zvedlo náladu ještě tak po dalších 20 stupňů. To je skvělý. Takže dneska už nic nerozumím. Takže dneska prostě skvělý den. Objela jsem tady 4 lidi plus psa. A ještě si můžu objednat sír a nechat si ho doručit kamkoliv. Ideální poslední den. Přesně, ideální poslední den. Je to skvělý. To je důležitá informace, když tak vám to tam někam dám potom, že si můžete objednávat síry z Holandska. Tady máme ready, čekáme na vláček. Tamhle někde přijede. Jsem mě chystá opustit na letišti. Nastal náš čas. Já tady ještě budu dlouho. Já jsem tamhle někde předposlední. Předposlední na tabuli, která má 5 tabulí. Tabulí a tak asi 20 až 30 řádků na každé. Ještě se tady chvilku pobudu, no, ale tak to nevadí. Končíme tady naše výpravy z Amsterdamu. Já se ještě něco natočím, ale Týka tady končí naší roli zážitků. Takže zatím pa. Tady takovej samo self-check-in, je to fakt hustý, takže
takže mě bavilo. A zkusila jsem to natočit, uvidíme, jak to vyšlo. A no, a teď jdu dál prostě. Takže tak. Tak po hodinu a půl dlouhém spoždění, to vypadá, že budu konečně nastupovat do letadla. Takže už se těším zpátky do Newcastle, když mám přece asi dlouhou noc, bych to tak měla. Ale každopádně, tohle bude asi všechno z tripu do Amsterdamu. Děkuji za shlédnutí a doufám, že se uvidíme příště u něčeho dalšího, u nějakého dalšího dobrodružství. Tak zatím ahoj a mějte se krásně.